10, 3, 10. třída, 10krát hodit a chytit. Jeď. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Desátá třída. Lepnout a chytit. Devětkrát. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Osmá třída. Hodit, dvakrát lesknout a chytit. Osmkrát. Raz. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Udělat mlýnek a chytit, to je sedmá třída. Tak jeď. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tak a teď pus míček na zem a ukaž pořádnej ten mlýnek, jak má vypadat. Tak, a ukaž, pořádnej. Tak, super. Dobrý. Šestá třída. Hodit, tlesknout pod pravým kolenem a chytit. A samozřejmě šestkrát. Jedna. Tak trénuj, Adel, jo? Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Hotovo. Hodit, tlesknout pod levým kolenem a chytit. Pětkrát. Hodit, tlesknout rukama pod levým kolenem a pak chytit ten padající míč. Jedna, no, pětkrát. Dva, tři, čtyři, pět. Dobrý. A chytit pravou. Čtyřikrát. Raz. Aha. Nevadí, nevadí. Jedna, dva, tři, čtyři. Třetí třída to samý levou rukou. Drž. Třetí třída, třikrát hodit levou a třikrát chytit. No jo, tak tady to je hotový. A třída, dvakrát hodit, udělat dřep a chytit. Ale vydržíme, protože víme už, že hned potom, co vypnu kameru, se to povede. Jeď druhou třídu a mě si nevšímej. A je to no. Tam. Ty jo, frajer, první třída. Hodit, otočit se o 360 a chytit. Toto je teda školkový král.